Nazdar, tady Čtyřka a dneska si jenom krátce povíme, jak sledovat víc videí z TrainCraftu. Respektive, pokud máte zájem, tak můžete sledovat víc videí z TrainCraftu, protože mám kamaráda, který se mnou často hraje na serveru a teďkon snad se mu povede dělat daily content. No a já vás chci jenom poprosit, nebo jestli chcete, je to jenom na vás, můžete se klidně podívat na jeho kanál, má tam docela dost zajímavý videa. Je to kanál teda zaměřený na angličtinu, ale jelikož on ne, že nemá úplně kvalitní mikrofon, ale prostě nemá úplně kvalitní mikrofon, tak nedává videa s hlasem. Občas mu často pomáhám s... Tyjo, to jsem to řekl krásně. Občas mu často pomáhám, no nevadí. Občas mu pomáhám editovat videa, nebo respektive v poslední době skoro všechny, protože on neví, jak dát pryč bílý pozadí, takže to je jediný, s čím mu pomáhám. Ale jinak je to fakt čekovnej kluk a mám takový pocit, že jeho YouTube videa by vás mohly bavit. Teďkon zatím dělá takový jenom krátký šocení, ale v budoucnu možná i společně natočíme nějaký video. Uvidíme. No nic, mějte se krásně, skládejte básně a na jeho kanál máte odkaz v popisku. Čau čau.